V rámci 14. kola naší nejvyšší hokejové soutěže litvínovská Verva přivítala na svém ledě dalšího těžkého soupeře po nedělním triumfálním vítězství nad Kometou, kdy Litvínov přijela Plzeň z druhého místa tabulky nejlepší útok a hned to bylo znát, protože zápas byl velmi rychlý od začátku. První branka padla z přesilovky 5-3. Do té chvíle Litvínov držel z Plzní krok, samozřejmě hrát ve 3-5 soupeřům není jednoduché, kor proti tak kvalitním útoku, takže první branka na sebe nenechala dlouho čekat v této výhodě a ve 14. minutě se David Stach prosadil. Litvínov ale dokázal velmi rychle odpovědět a trefou Jakuba Černého ze 17. minuty se dostal na vyrovnaný stav. Kuba takhle nahazoval backhandem, Sklenička zblokoval střelu, ale pouze k Černému a ten už si věděl s dorážkou rady. Litvínov měl také k dispozici početní výhodu 5-3, nedokázal ji využít, vůbec přeslovky byly nebezpečné, tohle byla pro změnu plzeňská, kdy tvrdou střelou napálil kotouč Lukáš Pulpán přímo do tyče, no a tohle je rozuzlení. V prodloužení byl takto Gerhard faulovaný, sám se postavil k exekuci trestného střílení a takhle mazácky dokázal překonat jinak skvěle chytajícího Miroslava Svobodu a zajistil tak Litvínovu druhé vítězství v řadě, opět proti velmi silnému soupeři, proti jasnému favoritovi z litvínovského stadionu. Odjíždí tedy s porážkou i Plzeň. Litvínov porazil Škodu poměru 2-1 po prodloužení.